Ahoj, lidé dobří. Tak, pokračování v cuketovém seriálu. Upečeme si spolu cuketový koláč. Nejprve si oloupu a na kolečka nakrouhám cuketu. Cuketu mám oloupanou. Tak jdem krouhat na plátky. Cuketu mám na plátky, tak si ji vyskládám teď tamhle na ty ubrousky a posolím, aby se vypotila. Cuketa je vyrovnaná a posolená. Jdeme pokračovat dál. Tady na tom jemnějším struhadle si nastrouhám tvrdý sýr. Výběr sýra je na každém z vás. To v podstatě záleží na vkusu každého. Tady není nic předepsáno. Tady si dám na misku jeden kelímek zakysanky. Ten můj má 200 gramů. Teď si nakrájím cibuli. Pokud možno najemno, no s tímhle hřebínkem jde úplně parádně. Přidám do zakysanky i tu druhou půlku. Má tam přijít 2 lžíce strouhaného sýra, tak já to vemu jako kdyby 1 lžíce a 2 lžíce. Tak. Dva stroužky česneku, někdo si prolisuje, já jsem si nastrouhala, může být i na hodně jemno nakrájený, jak to komu vyhovuje. Trochu posolím. A vymíchám. Tak a tím máme připravenou náplň na ten náš koláč cuketový. Tak. Listové těsto si rozdělím na půlku. A tuhle půlku si tady rozválím. Na ten rozválený plát si teď rozetřu tu náplň, co jsme si připravili. Já polikám už teď
jenom při roztírání té náplně. Tak. Tady mám připravenou tu cuketu, tak si ji teďko ubrouskem osuším. A vyskládám na tu naši náplň. Už se nemůže dočkat cuketka, už tam lítá sama. No tím vás nebudu zdržovat, jak jsem nešikovná. Cuketka je vyskládaná na koláči. Trouba zapnutá na 200 stupňů, už se předehřála. Jdeme do trouby. Mělo by se to péct podle receptu 30 minut, ale opět jako vždy ukáže se. A chvilku před dopečením ještě posypeme ten vrch s bylým strouhaným sýrem. Tak do trouby 200 stupňů, cuca 30 minut. Tak, našemu koláči chybí 10 minut do upečení, tak ho posypu zbylým tím strouhaným sýrem. Tam je hodně, tam je málo. Už se taví teď na to. Tak. A do trouby, prostě až se to rozstaví. Někdo rád zapečenější, někdo jenom rozstavený. To už podle vás. Syn překvapil a přeje si ochutnat. No tak prosím, akce za tepla. No tak jo, neseme za tepla cuketový koláč se sýrem.